Let's go. Máme lepší? Mám lepší, mám lepší. Bereš to? Jo. Mám bambu. Takhle. Máš, já jsem bez zbraně, já jsem bez zbraně. Tady mě poslední, je to AP. Takhle, to je úplně jiný trio, to já je jsem jiný to trio, užila. Tady jsou dvě tria. Jo, jsou tady dvě tria, no, a já dám něco s tím panu. Já jsem zabil dva už, já tu koule vraxy. Jeden nade mnou, jeden nade mnou, jeden nade mnou. Bet. Nice. Tady dorážím, dorážím. Kámo, a poslední nade mnou, nebo... Oh. To byly lost, kámo, to jsou fakový hov... Mám pumpu pro někoho modrou. A ještě tam byl jeden nahoře. Já bych si vzal. Můžu... No, vem si, klidně. Tak si vem ty, klidně, já umím hrát. Je to... I pak tady je. Je tady ještě jeden, říkám, že tam je ještě jeden. Nice, dík. Nad náma. On bere karty asi. Spadl dolů? Někam níž? Tady u mě, u mě, u mě. Tady utíkáš? Do vody. Čau, vevnitř, je vevnitř. Bere kouli. Bere kouli, rozstřídat, rozstřídat. Rozbíte mu ji, rozbíte mu ji. Light, 22, 22. Šedou bomba, šedou bomba, šedou bomba na nás, šedou bomba na nás. Šedou bomba na nás. Nahoře někde. To nahoře, jsou nahoře, je jich víc. Tady dole. Tripu, tripu, tripu. 20 HP, 20 HP jeden. 20 HP jeden. Tady riputli. Dead. Doklej. Tady riput vanem jsou týpci, okej, okej, pojď, pojď, já mám shadow bombu, pushnem. Jo, jo. Jo, běžte, běžte. Ale jakože nemám matro na to, no. Utíkaj, pojď. Pojď, pojď, já to. Jsi solo, jo? Asi dva jsou, nebo tři. Za 101. Pushu, haj. Chilluj, chilluj. Dva hity, dva hity, 12. To byla, to byla. Noklej. Poslední, pod tebou. Tady v boxu. Feru mu, feru, já mu vezmu, já mu to vezmu. Pojď. Jedna AP, jedna AP. Dead. Let's nice. Go! Easy. Kamu, kolik jsme, ještě, další, ještě někdo? Další, další. Hej, hej, už jde, už jde. Po těch schodech, po těch schodech. Zazuju ho. Mám haj. Padá dolů. Dva hity, dva hity. Minus, minus. Nice, let's go, let's go, let's go, let's go. Mám minička dvě pro tebe, Mucina. Mucina, minička, jo ty máš. Já nemám ty kokos. Ještě jedno, ještě jedno, ještě jedno. Já hodím však kleše. Nápoje do obrokovní, to potřebuju. Nemám. Mám sedm pro tebe, no, dám ti půlku. Já tam pak, já mám nula, já nemám ani nic brokovnice. Kolik máte kilů? Já mám dva navíc, já mám tři. Já dva, mám dva kily. Nice, my máme 9 kilů. 8. 9 kilů z landingu? Ne, já jo, 9. Já mám 4, nikdo má 3 a nikdo má 2, ne? Jo. No, máme 9. Let's go, let's go. To je to, co jsme potřebovali, kámo. A to jsou všechny 3-2, teda 3-3. Přesně, jasné, to byly úplně každý. Jo. Jako dostali own, dobré, no. Kámo, tohle je to videa jak nic, kámo. Mega jak říkal, Ven, jak říkal Wendy, free content, bro. Bro. Koule, koule, koule v tom. Koule pod nama tady. Vystoupil, střílí mě. Kamo. OK. Bylo to pack, 28, plinka. Cracked, beší tu, nemáš štíty. Papuju. To bílej, to bílej, chmata linka. Máš taky low, máš taky low. Pojďte, pojďte, já mám dolů radši. Já jsem vepl slurp. Na hutem. Nice. Fuck, já jsem, nikomu jsem dal za 90. Ne, tohle ne. Jeden je bez shieldu, no nebo byl. Dva možná jsou. Já mám, proč mi tohle dělali, ty vole. No, tak... nelívnem to, nelívnem to. Asi ne, ne, nebo, já mám kouli, já dostanu, letu. Já mám GD, jim shockwave, všechny schodí dolů. Jako já mám taky shockwave, jenom. Skočil dolů, skočil dolů, skočil dolů. Já jdu nahoru, já jdu nahoru. Okay. Jsou tady všichni, tady jsou všichni u mě, mám high, mám high. Jedna minus 100, jedna má low. Jedna okay. Nemá shieldy. Toto je chalani Vrax, bývalý Alkanov spoluhráč. Tady nemá shieldy. Hra za Fancy, podľa votovania najsilnejší tým na CZSK. Nice. S Mucinovám hutým. Padá druhej. Facebook votovania rozhodlo chalani. Kaďa vie, že 50 bol na postup, postupuje len 150 týmu. O, viem, že minulý turnaj to bolo 1000, ale teraz len 150 týmov. Na to, že to hrá 400 ľudí, tak to je ako depresívne. Počkej, ako je dead nebo je no play? Dead, sú tady dva, ešte tady jeden. Jeden je u mňa. Za 100, za 100, za 100, za 100.
Nemáš šity. Wow. Tady utíká. Oh, já jsem myslel, že to poserie. Vlastně ti tam platí další. Jo jo, na slip streamu, jdu ti dolů. Oh shit. Tomu zára. Má tady box? Mám stěnu. Krásný repík, musím uznat, to byl krásný repík z Vraxovej strany. Zlatý Scar, GG. Vraxo, to je legenda, chalani. Pět shockwave dropů, mám jich 6. Oheň mám někdo, pět. Něco? Můžeš si shockwave, Mucáku? Jo, můžu. To tady mám taky, mám Veru. Já kombatka kde? Nevidím, jo, tady vidím. Oheň. Já tam kouli, jdem nahoru, máme high ground, mám tam kouli. Máte full metal? Jo, mám všechno full. Jo, mám všechno full. Tam je 1000 navíc dole, metalu. Okay. No, jako by tady, zhodíme to, ne, tady tu věc, ty vole, nebo ne? Ne, já tam někdo nelednul na hlavu, víš? Ty chceš udělat nahoře tu bejšku, jo? Já bych ji udělal tady, klidně. Nebo asi nahoře, abys měli kontrol větší. No právě, to je lepší, no, radši. A ten campfire tam potřebuji placenout potom. Tady to můžete stavit, co se markl, jo? Tady mám pro vás pet, jo, když tak. To byl ten dobrý call, jak tam vrak šurinul nahoru, no, to bylo velmi dobrý. Jo, to se zahrál pěkně. Hogan, what the fuck? Čiže máme dvě koule? Jo, okay. Nový, oni přinesli. Úplně nový. A co třetí? No, už není. Třetí to je jedno, já mám 6 shockwave. A... co třetí? No, a chápeš, tam sbírají guličky. Takže už čo, pinball tam budete hrát? Tohle musíme, hej, já mám 11 nábojů do brkovnice. Nejlepší je, že my tady můžeme být klidně do vypnutí, protože toho těch turbín, protože stejně máme to, že jo? No, movement bridge. No. Pet. A máme znova zónu ještě ty, vole. Kámo, teďka dostaneme edge zónu, ti říkám, a to nemůžeme prohrát. Já mám ještě 3 stinky, ty kokos. Já můžu zjít kdykoliv. To jste nepíko, a tady... Jo, nemáme takový healy, jo, pána. Nemám, já mám 6 miniček. Já mám medkit. Mám 3 minička, no. Tak dobře. Pacha! Držte, držte rošek jenom. Dobrý, to mise je to. Mega si nás rozbili, kucí. Pitečný, ty vole, úplně. Já si doplním. Tak je, o, dobrý, mám furt full. Koule furt nový. Oh, kámo! Hej, a bacha, ať vám v letu nerozbijou koule. Ty jdeš koulí, vole, šoldo. Ty jdeš koulí. Jasný, no, já mám říkám Vraxovi. Já mám šerobambu. No, a ty půjdeš shockwavama, jo, Muce? Jo, já půjdu shockwavama, no. Tak oni máš 6, já mám taky 6. A mám 2 a ještě mám koule. A ty máš ještě 5, ano, jdem. Ok, už běžte, jo, už běžte. Edit. Běžu ty už. Podol, radši. Tak to je, kámo, tak to je hodně scary. Jo, už ale musíte jít, ale musíte jít. Už jim ničí koule. Pojď se, já jdu se zadu trochu. Běžel jsem. Předěl jsem taky. Kámo, on mě totálně vykropil. Já to oběhnu tudy, Vraxy. Takhle. Jaký. Kudy, pojďte zleva? No, nějak tak. Já jsem šel zprava. Já jsem na tý hoře, jakoby. Ok, jsem u vás. Ničí mi kouly. Tady je safe, u mě už. Už u mě safe, jestli můžete. U nás taky. A vy jste dole, jo? My okay. Jsme dole, dobrý, tak to přežiješ. Já to nějak tady, asi tady zůstanu, to je, já bych ztratil. Jo, jo? Kolik máš na kouly? Nice, já mám 43. Po? Ok, tak jsem dostal docela hejt. Pojď zkus. Já nikoho možná zkusím odejít shockwaveou. Pojď si asi dead. Já jsem dead, no, já jsem dostal totální, vole. Nevadí, já to viděl v tom letu, no. To se nemohlo, ani měli high ground, nechápu, co tam dělají tak dlouho. Placement. Ty vole. Pojď, už hrajte na sebe a v klidu. Yes. Kamu, co to je úplně blokuje každá sapa? Nějaký. Vrak si je bez gul, bez guliček. Ej, nechci. Ne? Padla tebe, tupěk se mnou, má stěnu. Čusíš mě? Co? Tak. Ty vyskoč. Vrak se ty obic, asi mu to porozbíjal. Ty pěk byl, nice huty, nice, pěkně huty, to je ono. Machala replace. Moje mega high ground. Fuha. Jeden tady umřel, beru matro. Pojď bro. Už, huty už nemá tu no, už nemá
Shockwave. Vrak som má aspoň guličku, ktorá by ho mohla nedostať na lepšiu pozíciu. Vrak sa skoro 60 bodov, to je dosť dobré. Mne sa to je bolo to necelá hra, je tam... Pohode, Huty si chillé docela. Huty? Ja pojednu nahoru. No. Ty máš 5 ešte? Shockwave. Nice, di. A 5 Huty, nebo, OK. Nice, nice. Ja som stal kamo. Kvedov. Dostal som, jak smie. Nice. Zvrchu. Knock. Tu sa ešte jeden placement vydržať. Poď, Braxo, krásny movement. Nice. Ide na high ground. Braxo momentálne repikol high ground. Yes. Poď, mám high. Veľmi krásne. Nemám matro, padám. Má cez 1000 materiálu. Pekne. Nie. Nice. WTF, to jak prežil? Ach, ať nemaj riešak z tebe loot, Huty. Dobre, takže momentálne v Raxi 1v6. Nemáš nic, ale že 63 bodov, veľmi pekne. Koles daroval Deslimu sub, Koles obrovský dík za darované gifty. 9. ešte jeden gifty chyba, do 10 a nové ikonky. Veľký dibráško za gifty. A čiluj si, pekne, to je ono. OK. On je přestrom. Ouuu, poď v Raxo. Pejdu, kámo. Nie, v Raxo prišiel o high ground. Nebem, pojďte. OK, Vrax, pojď. Ouuu, výborné. Vrax dal minus 70, snaží sa držať high ground. Škoda toho shotu. Vrax si stále drží high ground. Má shadow granaty, takže si môže ísť buildiť dokedy chce, pretože vie, že ho nezhodia. Krásne. Je momentálne 1v1. Ooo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 
Poprosím GG spam do chatu, let's go chalani. Výborně zahrané. Content, 470 bodů kámo, let's go. I'ma go get it tonight.